Čau lidi, já jsem Fuli a vítám vás u dalšího videa a dnes si zahrajeme opět Flatout 2 a abyste viděli, kam jsme pokročili od minula, tak jsem vám takhle jenom dal na úvod. Peníze máme 2550, aktuálně Autoblaster XL, aktuální třída šampiona Derby speciálu, absolvováno závodu 3 ze 31, zpřístupněno aut 1534. Tak a pokrok ve hře máme 6%, tak jo. A pokračujeme tam, kde jsme minule skončili. Takže si dneska zajedeme další závod. A bude to Spring Smash Derby Cup. Takže se nebudem čekat na nic a jdem do toho. Mimochodem, chtěl jsem vám poděkovat. Teď jsem nahrál na YouTube video a mělo už hodně lajků a zhlédnutí, tak jsem rád za tu chvíli, že to takhle narostlo. A taky jsem získal vlastně možnost mít své miniatury videa, že jo, takže budu i stvořit si nejspíš miniatury na video, takže to jsem trochu nevychytal. Tak jo. Ouč, jo, on tam byli Benton, jo. Oni nevěděl. Pacem, a ne! Nevadí, jedem dál. Tohle auto má pořádnou výdrž. Já když budu chtít, tak si tam zajedu pro to první místo hned, že? Ouch. Tam to jak boucha. Jo, taky jsem zjistil, že vlastně, jak jsem říkal, ten zvuk, tak ono to celkem je takhle v pohodě, když jedu na těch 10% hudba i zvuk, takže to je celkem hodně dobrý do toho videa, že to tak sobě hodí. Pojď do nějakého stromu hezky. Takže je to dobrý. Teď právě jsem před chvíličkou dorenderoval druhý díl, takže hned ho budete mít na YouTube, protože já teď mám jarní prázdniny, takže budou teď videa, myslím, že hodně. Jednak z toho Flatoutu to bych chtěl teď za ty prázdniny udělat třeba 5-6 dílů, možná i víc, protože se chci ještě věnovat dalším kanálům, že jo, protože když už jsem v nějakom tom kanálu, tak protože jsem v tom nějakom jenom kanálu, že jo, tak samozřejmě tam nebudu dávat videa jednou za měsíc, ale prostě budu je tam dávat pořád nějak průběžnějc. Samozřejmě, tak teď se chci věnovat i tomu mýmu kanálu, teď jsem tam dlouho nedával videa z důvodu toho, že jsem právě chtěl natočit něco pro ty zbylý dva kanály. Jsem rád, že můžu mít ale ty miniatury těch videí, no. Že zatím to je, že to zatím super. Dobré, takže total fail. Já jsem totiž před chvílí stal, takže takový nemotornej. Já jsem teď přes noc dával nechat renderovat díly a uploadovat, takže... Ouč, co to bylo? Jo, musíme mít první místo aspoň, jo. Musíme jet, nesmíme bourat, nesmíme dělat kraviny, musíme jet. No, tak stejně už je mám. Měj se. Yeah! A máš to. Teď tě nedorazím. Tak jsem ho totálně roztřískal. Tak pojď, já si tě ještě chci dorazit. Když jsem si tě načal, ty jen pacholku. Jak to? No to je jedno, jeden prostě dál. Já už vím, jak mi Frank Melkov sundá. Díky. Budeme mistr drtiků. Tady už radši riskovat nebudem, protože za zády máme Cathy a ta má celkem dobrou káru. Tak. Ano, vyhráli jsme. Super, a teď to do mě všichni napálej. Jo. 3300, pěkný. No, říkám, že budeme dominovat. Možná, že
Něco vypíníme. Ano, byl to můj Skype. Já ho hned vypnu jenom. Tak jo, jsem tady, omlouvám se za to. Jo, je za tu kastu něco dáme. Máme dolnější káru. Jo. Takže už jsme měli kompatibilní jiný auto. Asi jo. Tak jo, jdem závodit. Já nechci rozdělovat tenhle ten cup na nějaký party, protože pak jsou ještě mnohem další závodní ty. Takže to... Takže chci to jet normálně v jednom kole a máme tady Water kanál 2 nebo 3, teď nevím přesně, ale je to jeden z těch 3 Water kanálů. Ale jednička to není, určitě to vím. A je to, myslím, že to bude dvojka. Myslím, že pletu, jak se omlouvám, měj se, ale sorry, ale... Ten sloup, jak sundali. Vidět, že ty auta nešetřej. Pojď. Měj se. Ano, projedeme myčkou, mém se auto. Bum. Jo, trošičku oleštíme. Jo, je to Water kanál 2. Už si to vybavu. Čet 3. Water kanál 3 se jede tam vzadu. Jo, dál ještě. Když se nejede takhle sem. Tak tohle bude krátký to, protože tady se dávají kola i pod 50. Sekund, takže to je v pohodě. Wow, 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 wow. Jo, ještě jsem zapomněl tak nějak dodat, že já nechci uploadovat videa furt každý den třeba 2 videa, protože si myslím, že by to tak nějak ani lidi moc nestíhali a bylo by to moc a třeba jedno video by mělo větší sledovanost a jedno žádnou, jo. Takže to nechci takhle to, že jednou maximálně dvakrát do 2 dnů budou třeba videa nebo takhle, jenom v začátku bude jenom to, že dneska ještě uploadnu to jedno, že budou 2 za den a ještě vyrendruju a to bude asi všechno, protože pak zítra třeba zase žádný nebude, nebo bude jenom jedno, nebo takhle. Ale tak, jak jsem říkal, mám ty prázdniny a chci taky točit na nějaký jiný channel. Nejen na tenhle. Vyhuntovaný krám, ty. Tohle Jeep je dobrý, to jo, bere zatáčky pěkně, odolný je, na derby je perfektní. Celkem rychle je, hlavně akceleruje dobře. A vidíte, pod 50 máme kolo. S těma nejlepšíma vím, že jsem dávali za 35 nějak. Za 34 s tím bulletem v GT. Wow, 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 dobrý. Jo, taková informace pro vás třeba, kdybyste si říkali, čím renderuju, čím natáčím a takhle, natáčím frapsem na 45 fps. Jo, tak nějak prostě, ať se to neseká, ta hra jede hezky plynule. Což myslím, že bohatě to stačí. A renderuju ve Vegasu. Vegas Pro 12 a Movie Makeru jsem renderoval předtím ty starý videa, tam ty moje, ale to bylo ještě na Windows XP. Aha, tak ani jedno jsme nedostali, dobře, nevadí. To jsem renderoval na tom XPčku, ale teď už renderuju ve Vegasu, protože je to rychlejší a má to i lepší kvalitu videa, si myslím. Máme tady další závod. Jsem právě koukal i po YouTube třeba, že ten Flat Out 2 natáčel před rokem nějaký kluk a měl tam prostě 40 000 lajků, což myslím, že za ten rok je hodně dobrý.
Navíc, že to ještě Flat Out 2 a před rokem uploadovaný a 40 tisíc, což myslím, že na tom se celkem dá dobře jako nějak získat nějaký odběr nebo zhlédnutí, proto taky točím, ale já jsem hlavně točil z toho, že jsem prostě tu hru teď si opatřil, jako sehnal jsem si ji a chci s ní točit, protože mě to baví a chtěl bych se taky třeba podělit o nějaký zkušenosti s váma, nebo jak to já hraju a takhle. Je nitro. Já jsem si měl nechat na tu rovinku. To je pěkná rovinka. Teď to bude mít tak za 55 nebo po 55 bychom mohli, protože už jsme rozjetí z toho startu. Pardon. Ta krajina je dost dobře promakaná, to se mi fakt líbí. Tak to nebude pod 55. To bude nad minutu a už mám za sebou Katie. T. Dixon, pak tam je Jack Burton. To mě víc než nezajímá. Wow, Katie tu tam někam nabušila. Musím se nevšim. Já sleduju dost ten, já ukazuju na monitor, ale vy to určitě nevidíte. Ten vlevo pod tím žebříčkem bude první a takhle, tak to sleduju. No ale stejně bude nový rekord. Wow. Tak tam sleduju, kde jsou, že jo. A pak já spolupracuju ani takhle s tím žebříčkem. Tam to vpásle přes zadek. Lenta jedna. Jo, zapomněl jsem vlastně vám říct, že nahrávám zvuk ne přes Fraps, ale přes Audacity. To jenom k sobě dám. Je to mnohem lepší než přes Fraps, protože máte tam reálnější hlas, můžete tam různě dělat efekty do toho zvuku. Nemůžu si to vynachválit, je to lepší než ten Fraps, no. Ty předtím jsem, když jsem hrál tu první sérii Let's Play z Minecraftu, tak tam jsem měl horší mikrák a taky to bylo tím frapce, že jsem měl ty hrotný vždycky hlas. No a máme to pod 55, no, pěkný. Ale podle mě nebude mít rekord. No, tak jsme nejrychlejší, super. Myslel, že nebudem. Jo, aspoň něco, no, mě teď ani nějak moc nejde o peníze, ale o to prostě ty tratě projet všechny, že jo. Ne projet jako prohrát, ale prostě všechny vyjezdnit. Byl bych rád, kdyby zase Bugbear, ten tvůrce téhle hry, udělal zase nějaký rally na principu Flat Outu 2, ale třeba jenom víc aut a víc tratí, to by se mi hrozně líbilo, protože tahle grafika je úplně perfektní, nechce to žádný ty odleskový, prostě tahle grafika je fakt perfektní, hodně se mi líbí, není taková přeplácená, jako teď v těch moderních hrách bejvá ve zvyku. To je taková hrozně lesklá, takový nevydržíte u těch her dlouho. Tohle jaká propracovaná, hezká, barevná, decentní grafika, což se mi fakt hodně líbí. Opravdu tahle hra, dali si s ní fakt hezky to zabrat. To je jako, když si vemete třeba tu Flat Out 1 a Flat Out 2, tak ohromný poskok v té hře. To je jako, když si vemete třeba, kdo znáte Commandos 1, 2, Commandos 1 sice pokus o hru, taky se to dalo dobře hrát, ale ta dvojka ta je prostě ještě líp hratelná a máte větší radost té hry, no. Nebo třeba když si vezmete Call of Duty 1 a pak 2, že jo, taky celkem velký poskok jako. Ale zase ve 2 jsou mapy multiplayerový z 1, že jo, takže tam je v podstatě 2/3 mapy jsou ty z 1, že jo. Jedem právě v polích. Mě nejít baví asi ty kanály, anebo závodny. No město taky celkem není špatný, ale mě nebaví takovýhle ty polníci. To tato se ještě celkem nějak dá, jako. Ona každá trať se nějak dá, ale prostě nebaví mě třeba ty pole tak jako ty kanály.
Já tady měl nějakou zkratku, že jo, takhle. Když to vemu tudy nějak. Jo. Dobrý, tohle. Je najdete do toho. Dobrý. To je docela dobrá zkratka, si myslím, že tam je ještě jeden skokán, když se dostanete nitro, ale zase máte nejistotu takovou a musíte najíždět do většího úhlu zatáčky a pak tam ta trať ještě úplně vzadu, tak to je hrozně dlouhá zase a tam je taky prudká zatáčka. Bude to pod 50, bude to pod 50, nebude. No, už tady mají lepší časy, Frank hlavně, no, on má to díple. Tak a už se blížíme do konce našeho závodu, už jedeme po první města, tohle město prostě miluju, tohle tu trať, to je dobrá, ta mě hodně baví. Hlavně se závodníma autama je perfektní. Myslím, že tohle video nebude mít zrovna málo jako minut. Bude mít třeba 20 minut určitě bude mít, to jo. A mě to tak nevadí, že jo, z Minecraftu jsem taky točil půl hodinový. Takže to je v pohodě. Wow, yeah. Potakujem si trošičku. Pardon, panové. To je rozsáhlá, to je skvělý. 96, to je asi už max, no, bez nitra. To je celkem jenom zrádná tahle zatáčka. Ono je dobrý mít náhodou na zadní, takhle do těch měst, protože když máte takovouhle zatáčku, jak jenom držíte plyn a ono vám to samo tou zatáčkou projede driftem, že jo. Jako, kdo už třeba trochu víc umí v tomhle autu jezdit, jako já říkám, že já bych byl nějaký mistr, ale tohle už celkem jako zvládám. To uvidíme za nějaký čas, až budeme u těch sportáků. Bum. No, bum. Jo. A je dobrý, že máte po městě třeba benzínku Bufuel a takhle. Máte všechno jako v menu, tam máte to Bambier, nebo jak se to čte, Bubear. Tady máte i reklady toho Bambieru, nebo Bubear, já to nevyslovím. Ano. Jdu dostat, když ty přejecá. Tak jedem do tunelu. Ups. Jak se nás držíte? Máme trochu nitra. No, to bude asi maximum. No, rozhodně lepší než ten Raumer ze 180. Jo, máme dojeto všechny závody. Nebo všechny tratě v tomto závodu, jsme nejrychlejší, dobrý. No a vyhráli jsme s maximálním počtem 50 bodů. 1700. Jo, další derby. Tak jo, tak pro dnešek to asi už skončí. Já děkuju, že jste se na tohle video podívali.
Budu rád, když zanecháte like, po případě odběr, nebo váš názor v komentáři, nebo do soukromé zprávy mi napište. A budu se těšit u dalších dílů, nejen z Flatoutu 2, ale u dalšího videa, kde mě uslyšíte. Takže se mějte a čau.